Dobré dopoledne vám přeju. Já se úplně na začátek toho kázání zeptám: Je tady někdo, koho Bůh opravdu miluje? Ah, ale ano. Ale viděl jsem, že někteří se se nepřihlásili. Možná se si někteří říkali: To opravdu tam zní tak divně. To opravdu v tom bude určitě nějaká, nějaký chyták. Není. V té otázce nebyl žádný chyták a chci, chci, jenom, proč jsem to zmínil, je to, že, že Bůh opravdu každého miluje. Opravdu velice, velice moc. Ať, ať jste mnoho let křesťané, ať jste pár křesťané, ať jste jenom hledající, ať jste lidé, kteří tady možná se jenom objevili, nebo možná ti, kteří jenom anonymně poslouchají tohle kázání na, na webových stránkách. Pán Bůh vás opravdu Nesmírně miluje. Opravdovou láskou. Jak chcete důkaz? Důkaz je jednoduchý. To, že poslal svého syna. My dneska budeme mít večeři, páně. Budeme si připomínat to, že jeho tělo bylo lámáno pro naše viny a že v jeho krvi máme odpuštění hříchu. Že začala nová smlouva, kdy jsme mohli vstoupit do vztahu s Bohem, co předtím nebylo pro lidi možné. Nebylo to možné do okamžiku pádu. Jediní, kteří to, pro které to předtím bylo možné, do takového vejdu, do úplného vztahu s Bohem, byl Adam a, a Eva. A my dneska si to budeme připomínat. Ale připomeňme si, jak kde to mělo začátek. Začátek to mělo v tom, že Bůh tak miloval svět. Že Bůh tak miloval lidi. Hříšné lidi. Nemiloval jejich hřích, ale miloval lidi. Že poslal svého syna. A Ježíš, co by boží syn, tak miloval svého otce. A tak stejně spolu s otcem tak miloval ten, ten svět. Že řekl, ano, otče, já půjdu. A on šel. Byl tady, sloužil lidem, mnoha lidem pomohl. Mnohé lidí pozbudil. Mnohým lidem dal naději. Mnohým lidem změnil život. Mnohé lidi uzdravil. Ale to nejdůležitější, on směřoval ke svému poslání. A to je to, aby lidé mohli být smířeni s Bohem. Aby mohli mít vztah s Bohem. Aby aby mohli opravdu mít stát, být zpátky ve vztahu s ním, co dříve nebylo možné. Pán Bůh nás opravdu velice miluje. Já mám touhu, kdybych, nás, kdybych vás dneska chtěl tím oslovit, že Pán Bůh opravdu tebe i mě miluje. Já vím, že, že to tak všeobecně známe. Pán Bůh je láska, Pán Bůh lidi miluje. Ale víte, co já jsem přesvědčený, že je důležité, abychom tohle věděli, abychom to žili abychom to znali. nejenom v mysli, ale abychom opravdu v tom žili. Že to není něco vzdáleného, že to není vzdálená informace, ale že to něco, co můžeme zažívat a zakoušet. Že Pán Bůh nás velice miluje. A já dneska bych chtěl mluvit právě o té, jak jsem říkal, chtěl bych vás oslovit tím, jak nás Pán Bůh velice miluje. A chtěl bych o tom mluvit v jedné souvislosti, v jednom kontrastu. V kontrastu, který který k sobě zdaný ve to možná může vypadat, že to jde dohromady, ale ve skutečnosti nejde. Já jsem z to téma nazval láska a bázlivost. Chtěl bych o těchto dvou věcech mluvit, protože oni spolu souvisí, jsou dávány do souvislosti, ale jsou dávány do kontrastu, jsou dávány do, do rozporu. A já bych to přirovnal, jako bych tady měl sklenici, do které bych nalil do poloviny vodu a do poloviny olej. Co by se stalo, kdybych s tou sklenici zamíchal? Kdybych pořádně míchal, bych ji tady měl, tak by to byla asi taková nějaká nažloutlá tekutina. Ono by se mohlo zdát, že, že ta voda s olejem jdou, prostě jdou nějak smířit, jdou dát dohromady. Ale možná, kdybych hodně s tím míchal, tak o to déle bych musel počkat, než by se to ustálilo a zjistili bychom, že pořád dole je voda a nahoře je olej. Že to nejde spolu smířit, že to nejde spolu, že to nejde spolu smíchat. A tak stejně to, to mé poselství je o tom, že láska a bázlivost jsou věci, které nám lidem se můžou zdát, že jdou spojit, ale úplně ne. Písmo to mluví, mluví velice jasně. Pojďme se na to podívat. Otevřeme si Bibli v Novém Zákoně, v druhém listu Timoteovi, v první kapitole, sedmém verši. Pro řadu z vás tohle místo bude známé, je to známý verš a já bych ho chtěl připomenout a začít s ním. Druhý list Timoteovi, první kapitola, sedmý verš. Neboť Bůh nám nedal ducha bázlivosti, nejbrž ducha síly, lásky a rozvahy řekněme si trošku o kontextu, kde vznikla tahle věta. Tahle věta je součástí dopisu a poštola Pavla, jeho učedníkovi, spolupracovníkovi Timoteovi. Timoteus byl v té době ve Fezu. Byl to jeden ze sborů, který Pavla založil a on byl v podstatě takovým pastorem. A Pavel právě v tom dopise ho, ho pozbuzoval. Nebyla to vůbec lehká doba. Ten už samotné město Efes tak jako všechny ostatní byly velice pohanské a můžete číst třeba ve Skucích, že když tam byl Pavel, tak tam vzniklo kvůli zvěstování Evangelia obrovské pobouření. Že, že se tam celé město srotilo a říkalo, veliká je Efeska Artemis. A to znamená, to, to, město bylo, to, to tam nebylo asi jednoduché úplně sloužit. A současně celková doba tehdy nebyla příliš pokojná. Ten dopis vznikl, když Apoštol Pavel byl ve vězení, bylo to kolem roku 67 našeho letopočtu. A císařem byl právě Nero, který je pověstný tím, že, že pro nás křesťany. A tohle byla, tohle byla doba, ve které tenhle dopis vznikl. Pavel byl v té době uvězněn v Římě. A píše tento dopis, kde pozbuzuje Timotea. Dává mu mnohé rady ale jedna z těch věcí mu právě, kterou mu píše, říká, my jsme nepřijali ducha bázlivosti, ale ducha síly, lásky a rozvahy. Co to je bázlivost? Možná je dobré se nad tím zamyslet. Co, co tím myslel? Protože je vidět, že bylo to něco, s čím Timoteus k čemu měl sklony. S čím se asi musel hodně rvát. Co Pavel na něm viděl a chtěl ho pozbudit, aby se tomu opravdu vyhnul. Bázlivost, já tomu rozumím, že Znamená to, že člověk se snadno nebo často něčeho obává. Že velice snadno e, přichází strach, obavy. Někdy až děs do, do, života. Může to znamenat, že člověk nakonec kvůli toho uhýba před vážnými věcmi. Nebo že když jde o něco vážného, co člověka co ho nutí platit cenu, tak, tak tak přešlapuje a je takový nejistý a neví, jestli dělá správně, jaké rozhodnutí má udělat. Bázlivost, rozumím, že taky znamená, že člověk se nechá snadněji odradit, než, než člověk, který je odvážný, kurážný. Nechá se možná snadněji zastrašit. A Timoteus zřejmě nějaký takový byl. Je potřeba ale říct, že Pavel, teda Timoteus, nebyl žádný začátečník. Byl to muž, který byl zralý ve víře. Byl to muž, který byl, který byl pevný ve víře. Ale přesto ho Pavel potřeboval pozbuzovat. A, po, a měl tu potřebu ho pozbudit v tom, aby, aby nebyl báslivý. Timoteus byl jeden z jeho nejbližších spolupracovníků. Byl často posílán do těžké služby. Už to, že byl ve Fezu. Pavel ho posílal do, do Korintu a na, na, místa, které nebyly vůbec, vůbec jednoduché tam sloužit. Jinými slovy, Timoteus byl zřejmě člověkem, který tak nějak odpřirozená. Měl se spíše obával. Možná byl takový, takové jemnější natury. A Pavel se zřejmě obával toho, že ta bázlivost bude v něm jako špunt na jeho víru. Jako když, je, když je, představte siláhev, kterou zašpuntujete, a tak stejně to může být s vírou, kterou člověk může mít, může mít věci srovnané, může mít pevné, ale skrze bázlivo, skrze obavy se ta víra bude velice malinko projevovat směrem na venek. A já jsem přesvědčený, že to se netýká jenom Timotea, že je to něco, co s čím možná mnozí z nás se musíme potýkat. Bázlivost. Já, když já přemýšlím o bázlivosti, tak tak bych řekl, že jsou úplně různé příčiny, kde, kde to vzniká. Někdo to má tak nějak od přirozenosti. Že někdo je hůra hned někam vyrazit a někdo je takový, že, že je velice opatrný, velice přemýšlí nad věcma a, a je prostě člověk, to má někdo v sobě od přirozena. Někdo to má jako důsledek zkušeností, že se že, jak se říká, lidé nás tak učinili, nebo život nás tak učinil, že člověk má strach udělat, dělat nějaké odvážné kroky. Někdy to může být jako takový důsledek nebo projev pohodlnosti. Že člověk bázlivý a říká si, ale v, jak, je v, jak je psáno v přísloví, lenoch říká: Za dveřmi je lev. Bojím se ale, ale ta podstata je to, že člověk je, je pohodlný. Víte, já trošku mluvím z vlastní zkušenosti. Já se ve třech těch důvodech vidím. Já, já sám o sobě vzpomínám si, když jsem začal chodit do školy, tak jedno slovo já jsem nesmírně neměl rád. A ono se projevovalo, ono se objevovalo stále v mých hodnoceních ve škole. Já jsem byl tedy takový jedničkář, takový ten, takový ten uh, šprt, ano. Ale opakovaně se v mém hodnocení objevovalo slovo neprůbojný. Neprůbojný. Což je možná takové velice podobné jako, jako bázlivý. Takový jako, že se, že se, neprojeví takže že, se nechá zastrašit. A já sám vím, že, že v mé přirozenosti tohle je. A je to něco, s čím vím, že já potřebuju servat. Že vím, že já sám si někdy řeknu, jedna si zbabile. Teď v tom týdnu, a to je pro mě spíše takové, takové pozbuzení, měli jsme věc ve škole, kdy jsme, kdy jsme zjistili, že náš syn má hrát scénku na akademii, která, která byla naprosto v rozporu s, s naší vírou a byly tam nějaké duchovní věci a prostě nešlo na to mlčet. A z, znáte to. Prostě máte i teď za tím učitelem a říct, prostě tyhle věci jako nejsou v pořádku. A, a pro, mě, pro mě to nebylo úplně, úplně příjemné, jak když jsem se poprvé o tom dozvěděl a jsem říkal, zase je potřeba něco řešit. Ale, ale jsem rád, že mi pán Bůh pomohl a, a nakonec Víte, ten rozhovor mohl být velice nepříjemný. Mohl to být střed, mohlo to být takové, že člověk odchází jako, jako blbec z, té, z toho setkání. Ale víte co? Já naopak jsem viděl, že že pán Bůh dal, že to byl velice dobrý rozhovor a, a možná, že to ještě otevřelo dveře e, pro, pro budoucnost s, tou, s tím učitelem. A, a mě to velice pozbudilo. Ale znamenalo to udělat, udělat krok. Znamenalo to porvat se z nějakou bázlivosti, s obavama. Asi to znáte. Ale co je poselstvím toho verše? Pavel řekl, my jsme nepřijali ducha bázlivosti. Jinými slovy říká, to, že jsme přijali ducha božího, je naprosto pravda. Ale v tom božím duchu není bázlivost. V tom boží duchu je něco jiného. Je to něco, co je co je v kontrastu, co je opačné, co je jiné než, než je bázlivost. A o čem tam píše? Že jsme přijali ducha síly. To znamená, že je možné vytrvat, že je možné se opřít do, do těžkosti, do problému, že je možné se s něčím porvat a, a nebát se. Je tam napsáno i, že jsme přijali ducha rozvahy, že v božím duchu je rozvaha. Já si rozvahu pod rozvahu představuju to, že člověk jde takovým pevným krokem. Ono rozvážnost někdy znamená to, že člověk zvažuje a pak udělá nějaký krok, ale když je napsáno, že jsme přijali ducha rozvahy, rozumím tomu, že člověk může jít životem a nemusí neustále přešlapovat, říkat si, udělal jsem dobře nebo jsem neudělal dobře. Ano, bývají mnohdy situace, kdy děláme krok, kdy, kdy nevíme, jestli je to úplně ten, ten nejlepší. Ale je potřeba, abychom se, abychom se opřali, opřali o to, co říká Boží duch v nás. A na to se spolehli. On dává, on, on dává takovou jistotu, abychom mohli jít pevným krokem v našem životě. Ale taky je duchem lásky. Možná může připadat divné, proč opakem té bázlivosti je v tom vyčtu i láska. Vždyť by to měla být spíše odvaha. A proč opakem lásky by měla být bázlivost? Ono to na první pohled vypadá, jako by to spolu úplně nesouviselo, ale naprosto to souvisí. Proč? Protože milovat znamená odvahu. Protože z bázlivosti nejde milovat. Ani lidi, ani Boha. Protože. Láska není jenom to, tak tě rád vidím. Ale láska někdy znamená to, že, že musím říct něco, co úplně mě není příjemné, nebo tomu druhému není příjemné. Jak, jak to řešíte, když jste třeba s někým tady ze sboru, a najednou slyšíte nebo vidíte něco, o čem si říkáte. Co to slyším? To je divné. Jak ten můj bratr nebo sestra přemýšlí? Co to dělá? Jak s tím reagujeme? Já vím, že nevždycky. Ani já nejdeme, abychom řekli, hele, to je divné. Člověk se tak možná v sobě tak, tak přechroustá, říká si, asi se mi to zdálo. Člověk se tak v sobě přechroustá, no, um, asi je to takové zrovna nějaké náhodné. To určitě nebude nic z velkého znamenat. A nebo si řekneme, určitě mu o tom řekne někdo jiný. Ale láska znamená i prostě udělat kroky, které mě nejsou příjemné. Tak stejně milovat Boha znamená odvahu, protože znamená to poslušnost. Znamená to dělat kroky, které znovu mi nemusí být vůbec příjemné. To znamená, zbázlivostí jde jenom velice těžko milovat. Ať už lidi, ať už Boha. A proto jsou dány do, do kontrastu. Ale ten kontrast zde v písmu ještě, ještě, dál. Podíváme se ještě na druhé místo. V prvním Janovi ve čtvrté kapitole. To je taková pasáž, která mluví hodně o lásce. Tak jako celkově Apoštol Pavel, řekl bych, že to je takové, je, Apoštol Jan, že to bylo jeho takové téma. První list Jana, čtvrtá kapitola, od sedmého verše přečtu kousek. Milování, milujme se navzájem, neboť láska je z Boha a každý, kdo miluje, z Boha se narodil a Boha zná. Kdo nemiluje, nepoznal Boha, protože Bůh je láska. V tom se ukázala boží láska k nám, že Bůh poslal na svět svého jediného syna, abychom skrze něho měli život. To, jsem, to je to, co jsem říkal na začátku. Že to, že si budeme připomínat večeří páně, že ta Ježišova oběť je ukázka toho, Té, nebo důsledek té obrovské boží lásky k nám. Ale podíváme se do 16. verše, tam budeme pokračovat. A tady je napsáno: Také my jsme poznali lásku, kterou Bůh má k nám. A věříme v ní. Víte, co já bych tady chtěl se na chvíličku zastavit? Tady je napsáno: I my jsme poznali tu lásku. Předtím říká, boží láska se projevila tím, že poslal svého syna ale říká i my jsme ji poznali. Já bych chtěl tady trošičku zbystřit naši pozornost. U toho slova poznali jsme ji. Řekl bych, že je v tom rozdíl o boží lásce vědět a boží lásku poznat. Řeknu takovou ilustraci. Představte si, že někomu, nějakému člověku uděláte něco, něco nehezkého něco ošklivého, za co se pak stydíte. Možná to vědomně nebo, nebo nevědomně. Nemáte pak možnost s tím člověkem být. A víte, že, že je to určitý takový, takový dluh. A pak se od někoho dozvíte, hele, ten člověk už se na tebe nezlobí. Odpustil ti. To určitě z člověka spadne, taková, taková tíha. Ale je rozdíl v tom, když se pak s tím člověkem máte setkat a víte, slyšel jsem, že mi odpustil a poznal jsem, že mi odpustil? Bude v tom rozdíl? Bude. Pokud člověk jenom slyší, že, že on mi odpustil, tak přesto, i když to budu vědět a poprvé se s ním setkám, tak budu hledět do jeho očí a budu, budu zjišťovat, jestli je to skutečně tak. Jestli jsem neslyšel něco nesprávného. Jestli se opravdu o tom, na to můžu opřít jestli se na to můžu spolehnout, jestli je to skutečně, skutečně tak. Protože jenom vědět o boží lásce je velice málo. Můj, já můžu vědět, že Bůh mě nesmírně miluje, ale my to potřebujeme poznat. My potřebujeme vědět, že ta jeho láska je skutečná, že se týká, týká i mě. Jinak před ním budu velice nejistý. Jinak před ním budu neustále pochybovat, jestli je to skutečně tak. A víte co? Jan píše, a my jsme tu boží lásku poznali. A já věřím tomu, že ta, ta boží láska, kterou on má k nám, že je velice málo, abychom o ní jenom slyšeli, že ji potřebujeme poznat. A se zeptám, udělal Bůh už něco, na čem si mohl poznat, že tě skutečně tebe miluje? Věřím, že naprosta většina z nás rozhodně ano. Když člověk ví, bože, ty jsi mi dal pokoj. Ty jsi, ty jsi, změnil můj život. A vím, že se ta, ta tvoje láska týká mě, mě osobně. A vím to. Je to moje zkušenost. Je to něco, co se můžu postavit, na co se můžu, o co se můžu opřít. Pavel te, Jan píše, my jsme ji poznali. A i my, každý z nás, tu velikou boží lásku potřebujeme poznat, nejenom o ní slyšet. A pak říká, sedmnáctý verš, nebo ještě ten šestý dočtu. Bůh je láska, to je tady znovu zopakováno, a kdo zůstává v lásce, v Bohu zůstává a Bůh v něm. Je to taková, taková směsice. Bůh je láska a Bůh zůstává v nás a my v něm, a když on je láska, tak vlastně ta jeho láska zůstává v nás. Jinými slovy, já, Bůh, láska, když tohle jsme mu vydali život, tak to najednou nejde oddělit. A nemají to oddělit. Má to být najednou úplně úplně dohromady. Má to být natolik dohromady, že ta láska není jenom láska přijímaná, ale je to láska, která, která v nás produkuje lásku, kterou dáváme. Lásku, která překračuje hranice. Lásku, kterou svět nezná. Jak, jak je to s boží láskou? Boží láska znamená to, že my jsme byli hříšní, Bůh nenáviděl ten hřích ale přesto nás miloval. A on hledal způsob, jak nám tu lásku prokázat. A hledal způsob, jak smířit. Takovou lásku svět nezná. Milovat, milovat znamená, když ty mi děláš dobře, tak tě budu milovat. Když ne, tak, tak ne, tak máš smůlu. Ale Ježíš řekl, že máme mít tu boží lásku. Že možná nám budou lidé, kteří budou nám jako trnem v oku. Ale, ale přesto my si máme dívat za to. Máme přesto všechno. Možná nenávidět ten, možná tu bolest, možná ten ten odpor, možná toto to protivenství. Ale lidi máme milovat. A máme dávat příležitost k tomu a hledat, jestli Pán Bůh nedá milost, aby tam, kde jsou možná úplně rozrušené vztahy, rozbité, kdyby člověk řekl, já ho nemůžu milovat jestli hledat to, zdali pán Bůh nechce, aby znovu mohl být ten vztah úplně obnovený. To je láska, která jde za hranice té, přirozené, která je postavená na, na zasluhách. Takže já, Bůh a láska, to má, jít, má být úplně smícháno, smícháno dohromady. A co to potom působí? 17. verš. V tom jeho láska k nám dosáhla cíle. Že máme plnou jistotu pro den soudu. Nebo jak je on, takový jsme i my v tomto světě. Je tady dopad pro budoucnost, dopad pro věčnost. Že člověk má jistotu spasení, že člověk ví, já jsem Božím synem, já jsem Boží dcerou, já jsem Božím služebníkem, já mu patřím. Nemusím se bát, co, co nastane jeden den. Možná den, kdy zemřu, možná den, kdy, kdy on přijde je to jistota, že budu moci stanout před jeho tváří, když se mu vydá svůj život. V tom ta jeho láska potom dosahuje dokonalosti. To je pro budoucnost. A v 18. verši rozumím, že je to dopad pro dnešní dny. Co je tu napsáno? Láska nezná strach. Tady jsme už zpátky u té bázlivosti. Dokonala láska strach zahání. Vždyť strach působí muka a kdo se bojí, nedošel dokonalosti v lásce. To jsou taková zajímavá slova, že? Že zahání láska, zahání strach. A ten, kdo se bojí, tak nedošel dokonalosti v lásce. Víte co? Já mám pocit, že tenhle verš se, se, opakuje, ale myslím si, že potřebu, potřeba mu skutečně porozumět. Protože ono se to dá hezky říct, tak dokonala láska vyhání strach. Ale proč? Proč zrovna láska vyhání strach? Proč to není odvaha? Tady se mluví o nějaké dokonalé lásce. O čem je řeč? Je řeč o tom, že ta jeho láska boží je skutečně dokonalá. Dokonalá v tom, že mě miloval tehdy, když já jsem byl hříšný. Miluje mě dokonce tehdy, když, když padnu, ta jeho láska je v tom, že on je ve mně a já v něm. Že jsme propojeni. Že jsem služebníkem, s synou, s dcerou, synem. Ale co hlavně, když jsem mu dal život. Takže ten život drží v ruce. Ve své ruce. Velice pevně. To má jeden, jeden obrovský dopad. Že nic, když on mě miluje tak součástí té, té jeho lásky je to, že nic v mém životě se neděje bez vědomí a svolení mého milujícího otce. Já si uvědomuji, že mnohokrát přicházejí situace, období do našeho života, které nás rozhodí, které, které nás nejistí, které působí strach, které přináší obavy, ale, ale když jsme mu dali náš život, a on nás miluje. Tak součástí té jeho lásky je to, že on drží náš život ve své ruce velice pevně. Naprosto pevně. Tak natolik, že nic se v našem životě neděje bez jeho svolení a bez jeho vědomí. Ježíš řekl: Dokonce vaše vlasy jsou spočtyny na hlavě. Taková drobnost. Nic se neděje v mém životě bez jeho vědomí a bez jeho svolení. Jinými slovy, když. Když máme strach i přesto všechno, tak v podstatě říkáme, Bože, já ti moc neduvěřuju, že ty můj život vedeš, že ty můj život pevně držíš v rukou. Já vím, že mnohé situace opravdu rozhodí, dovedou naprosto rozhodit na život, že člověk začíná panikařit, co se to v mém životě děje, co se to děje kolem nás, co to neustále slyším. Ale Pán Bůh, a to je, to je takové poselství, které bych chtěl dneska mít, že On náš život drží pevně v ruce. Jinými slovy, že On nás tak miluje a tak drží ten náš život a každý den, každou hodinu, minutu, sekundu našeho života natolik pevně ve své ruce. Natolik je ta jeho láska veliká. Natolik se prolnul, prolnul do našeho života, že o něho se můžu opřít o něm se mohu opřít jako o toho, který je pevný. Proto je na mnohých místech napsáno to, co je někdy tak těžko, těžko srozumitelné. Když Bůh je s námi, kdo je proti nám? Ano, v čase pokoje se to dobře říká. V čase bolesti těžko. Žal nebo v žalmu 23. jak je napsáno, i když půjdu rok šeré smrti, nemusím se bát, žít se mnou si ty. Ten žalmista David přesně o tom píše. Já vím, Bože, že můj život je pevně ve tvé ruce, v ruce milujícího otce. Chtěl bych, abychom rozuměli, že když mluvím o bazlivosti, tak nemluvím o tom, zrovna mám strach. Protože každý má někdy strach. Každý se někdy obává, ale záleží na tom, jak, co s tím uděláme. Někdy se používá takové přirovnání, že nevadí, když nám ptáci krouží nad hlavou ale nemusíme dovolit, aby se nám uhnízdili na té hlavě. To znamená, víte, strach, obavy, ano, to bude přicházet. A to, to, to není, to, to, je prostě přirozené, to je normální. Ale záleží, jestli se toho chytneme a jestli zůstaneme v těch obavách a ve strachu. Když mluvím o bázlivosti, tak nemluvím o tom, zrovna mám strach, zrovna se něčeho obávám, ale já mluvím o charakteristice života. Jsem bázlivý a pořád se něčeho bojím. Pořád mám z něčeho obavy. Pořád z toho stejného mám obavy. Bázlivost říká znovu a znovu. Ve stejných situacích bojím se. Není se o co opřít. Mám z toho paniku. Tak přešlapuji, protože nevím, nevím, co je správné. Já věřím, že ta boží otázka zní, ty mi nevěříš. Ty mi nevěříš, že když, jsem, když jsi mi dal svůj život, že já, milující otec, tvůj život držím, Pevně v ruce? Možná nás to zastaví, možná nás to pozbudí. Já sám s to mnohokrát musím připomínat, že to, co se děje v mém životě, tak pán Bůh má pevně v ruce. A není to nadarmo, byť tomu nevždycky rozumím. A úplně na závěr bych chtěl ještě přečíst jeden verš, kterým bych to chtěl tak pomalu uzavřít. Podívejme se do zjevení do 21. kapitoly 7. verš. Je tam, je tam, zajímavé místo a já se znovu vrátím k té, k té, ilustraci té nádoby s vodou a s olejem. Když to člověk pořádně míchá, tak to může potom vypadat, že, že ten olej s vodou že jdou smíchat. Ale když tomu dáme dostatek času, tak nakonec voda bude dole, olej bude nahoře. A já bych chtěl přečíst místo, které je velice zajímavé. Zjevení 21, 7 až 8. Tam napsáno, to se mluví o, o Novém Jeruzalému, o Božím království, o budoucnosti. Kdo zvítězí, dostane toto vše. Jsou tam veliké věci popsány. Já mu budu bohem a on mi bude synem. To je opakování boží smlouvy s lidmi. A pak je napsáno, však zbabilci, nevěrní, nečistí, vrahové, cizoložníci, zaklínači, modláři a všichni lháři najdou svůj úděl v jezeře, kde hoří oheň a síra, to je ta druhá smrt. Víte co? V Novém zákoně několik, je několik seznamů, kde je napsáno, které věci naprosto brání tomu, aby člověk vstoupil do božího království. Často se tam opakují právě ti vrahové, zaklínači, modláři, to všechno tady na tomhle místě jako první, tam ale zmíněno něco takové neúplně typického. Zbabělci, nebo pokud máte jiné překlady, než ekumenicky, tak tam máte bázlivý. Lidé, kteří, ano, báli se, ale nechali to, aby to, aby to ovlivnilo můj život, aby to řídilo můj život. Bázlivost, která potom najednou brání tomu, aby člověk mohl milovat lidi, aby mohl milovat Boha. Protože člověk se bojí. Bojí, bojí, bojí a říká, bože, já, já mám strach, já, já se nemám o co opřít. Ale boží otázka zní, co pak mi nevěříš? Bázlivost je vážná věc. A já chci dneska tím dnešním kázáním zdůraznit to, že Pán Bůh tebe a mě opravdu miluje. Ať si tady dneska kdokoliv. Bez rozdílu toho, jak dlouho jsi křesťané nebo třeba vůbec nejsi křesťanem. Bůh tě opravdu, opravdu miluje. Chce, abychom tu jeho lásku poznali. A ale v kontrastu s tím bázlivost. Co by charakteristika, ne, že se zrovna bojím, ale co by charakteristika života. Není nevinná slabost, ale je to něco, s čím je potřeba jednat jako s říchem co je potřeba vyznat. Co je potřeba Bohu dát a říct, Bože, já, já, chci ti důvěřovat. Já chci se spolehnout na to, že ty držíš můj život pevně v ruce, i když tomu vůbec nerozumím. Když mám sto důvodů se obávat, mít strach, bát se. Ale já ti chci důvěřovat. Aby ta tvoje láska, to, že ti budu důvěřovat, aby to nenou vyhánělo, vytlačovalo strach. Abych mohl docházet té dokonalosti v lásce. Že vím, Bože, ty mě skutečně miluješ. Já se proto nemusím bát. Haleluja. A to je hodně o postoji, kterému by vás chtěl vybídnout. Chci tím říct, že ten verš, který napsal a Pavel Timoteovi, to nebylo jenom takové, takové doporučení, ale že to má poměrně hluboký význam. Že to bylo spíše napomenutí. Nedal nám ducha bázlivosti. Nedal nám ducha strachu. Ale dal nám ducha síly, lásky a rozvahy. Nezapomeňme na to, pamatujme na to a nenechme, aby bázlivost, strach bylo něco, co bude charakteristikou našeho života, protože nám to bude bránit, protože nás to zastaví. Hallelujah.